Města Olomouc, Prostějov a obce Dlouhá Loučka na Olomoucku a Rapotín na Šumpersku získali od Olomouckého kraje dotace na výstavbu cyklostezek. Z letošního rozpočtu mezi ně hejtmanství rozdělí celkem 4 miliony korun. Co se týká evropských dotací, v nadcházejícím období se budou peníze poskytovat ne na cykloturistiku, ale cíleně na cyklostezky v rámci tzv. Mobility pracovní síly. Cestou křížů, to je název výstavy zaměřené na velikonoční svátky, kterou připravilo muzeum v Šumperku. Její základ tvoří unikátní sbírka 90 křížů, datovaných od 16. až do 20. století. Během 20 let je se sbírali manželé Hojgrovi z Hrabové u Zábřeha, loni je zakoupilo Olomoucké arcibiskupství. Výstava potrvá do 25. května. Hejtman Olomouckého kraje Jiří Rozbořil a zástupci krajského fotbalového svazu předali v Přerově mládežnickým klubům takzvané bezpečné branky. Jsou celohliníkové, lehké a mají zabránit převržení. U starých typů docházelo při převrácení branky k úrazům i k několika úmrtím mladých fotbalistů. Po dvou tréninkových brankách má teď 125 mládežnických klubů v kraji. Stály celkem 3 miliony korun. Olomoucké hejtmanství na ně přispělo částkou 900 tisíc. V Prostějově při rekonstrukci hlavního náměstí byly objeveny základy staré šibenice. Nález je unikátní v tom, že se nacházela přímo v centru města, což nebývalo obvyklé. Archeologové nález zdokumentovali. Ze zbytků dřeva se teď zjišťuje, jak je šibenice, která stávala kousek od dnešní radnice, stará. Podle odhadů by mohla pocházet z konce 16. či začátku 17. století. Město Hranice zažívá politickou krizi. Byla vypovězena koaliční smlouva a zastupitelstvo odvolalo z funkce dva radní, Vlastu Zapatovou z uskupení Hranice 2000 a Vojtěcha Zimu z ČSSD. Byli nahrazeni dvěma opozičními zastupiteli z hnutí ANO, Pavlou Tvrdoňovou a Jiřím Kudláčkem. Starosta Vladimír Juračka za Hranice 2000 a místostarostka Radka Ondriášová z ČSSD chtějí kvůli tomu na dalším zastupitelstvu 14. května odstoupit. Radní města Přerova chtějí po dlouhých úvahách zbourat bývalý hotelový dům Strojař a místo něj vytvořit odpočinkovou zónu se zelení, a to z ekonomických důvodů. Rekonstrukce objektu by přišla na 100 milionů korun, zatímco demolice na pouhých 12. Pokud návrh odsouhlasí 13. dubna zastupitelstvo, bude řešení prezentováno ministerstvu obrany. To pak jako majitel Strojaře rozhodne, zda za tímto účelem objekt Přerovu převede do majetku. Obec Javoříčko na Litovelsku, vypálená 5. května 45, bude mít muzeum v prostorách tamní školy. Ta totiž jako jedna z mála budov tragédii, při které Němci postříleli 40 mužů, přečkala. Expozice věnovaná osudu obce bude otevřena 26. dubna. Na projektu se podílela řada institucí, zejména vlastivědné muzeum v Olomouci. Rekonstrukce školy byla financována z regionálního operačního programu Střední Morava. Olomoucký kraj přispěl částkou 300 tisíc korun. Celkem 19 měst a obcí obdrží od Olomouckého kraje příspěvek na vybudování nebo rekonstrukci přechodů pro chodce. Podle policie jsou často v nevyhovujícím stavu. Pro obce je financování oprav ale velmi nákladné. Pro letošní rok na to Olomoucký kraj proto vytvořil nový dotační titul v celkové výši přes 4 miliony korun. Finanční příspěvky dostanou třeba Moravský Beroun, Loštice, Plumlov, Hustopeč nad Bečvou, na Jesenicku Ostružná nebo Javorník. Město Šumperk chce vědět, jaký zájem mají rodiče o jesle a podobná zařízení poskytující péči o malé děti. Proto připravilo anketu, která má pomoci při rozhodování o případném navýšení těchto kapacit ve městě. Na webových stránkách Šumperka bude k dispozici až do 30. června. Rodiče v ní mohou odpovědět například na otázku, jak často potřebují děti pohlídat, nebo kolik jsou ochotni za pobyt v jeslích zaplatit. Nejlepších 15 učitelů převzalo v Přerově ocenění pedagog Olomouckého kraje. V letošním 5. ročníku bylo vyhodnoceno 10 žen a 5 mužů. Cenu za celoživotní přínos k rozvoji regionálního školství převzal Radovan Langer, ředitel gymnázia v Hranicích. Autor více než 300 přednášek, který na téma odborného vzdělávání vystupoval například i v Bruselu. Komise při výběru kandidátů zohlednila především nadstandardní práci, kreativní výuku či publikační činnost.